Jenom v krátkosti lidé se ptali, jestli se můžeš vyjádřit k tomu, co se teď děje, protože začínají mít strach z toho, že by se po volbách mohla rozjet třetí světová válka. Můžeš jenom úplně v rychlosti k tomu něco říct, malinko je aspoň uklidnit? Uklidnit je můžu těžko, protože ta tendence do války je značná. To jsou samozřejmě zase ty nadnárodní zájmy těch globálních lichvářů. Můžeme si připomenout, že Spojené státy tvoří 73 až 5, možná i víc procent NATO a americké zájmy tvoří 100% NATO a vedoucí silou v Evropské unii jsou samozřejmě opět ty zájmy NATO. Takže tady to riziko vyvolání války je a patrně se řeší dva problémy. Čím to zdůvodnit, jestli teda se udělá něco pod falešnou vlajkou, že třeba ruský pat a mat schodí jadernou bombu na Berlín nebo něco takového, nebo na Vrbětice třeba ještě jednou. A nebo teda něco jiného, to už je jedno, nějaká raketa někoho zasáhne a pak se tam přinesou zbytky ruské rakety a bude se tvrdit, že odporný Putin tam někoho zavraždil raketou. A druhá věc je teda, nejsou lidi. I při té blbosti a pštrososti, která je vidět v celé Evropské unii, tak jak si jedna věc je řečnit někde na sociálních sítích, případně se předvádět v médiích, a druhá věc je tedy oblíct tu uniformu a jít si pro smrt nebo zmrzačení někam na Ukrajinu v podstatě za fašistický režim. Protože režim, který staví pomníky lidem na úrovni Hitlera, Himmlera a oslavuje takovéto stvůry a lumpy, je prostě fašistický, to se nedá nic dělat. Jako a pokud někdo se kamarádí s fašisty, tak není nic jiného než fašista nebo blbec, který to neví. A tady vidím poměrně značný problém a obávám se, že už to nejde s prominutím ani okecat. Prostě řekni mi, kdo je tvým přítelem, já ti řeknu, kdo jsi. No tak jestliže má někdo za přítele fašistu, tak je fašista. Je to známé pořekadlo, to platilo už před stovkami let. Takže ano, je docela možné, že by ta válka byla ráda, kdyby se sehnalo dostatek pitomců, kteří se nechají zabít za ten režim na Ukrajině, který samozřejmě zase není nic jiného, než opičkami globálních lichvářů vesměs teda amerických a zároveň tedy německých revanšistů. Mluví se taky o vyjednávání míru. Je otázkou, jestli vůbec Vladimír Putin chce přistoupit na to, aby tam bylo nějaké příměří, které dá čas Západu na to, aby se opět dozbrojil. To už tady bylo. Vy? Vzpomeneme si na dohody v Minsku, Minsk 1, Minsk 2, teda pardon, Minsk 1 a Minsk 2, které byly v podstatě podvodem, který umožnil urychleně dozbrojit ukrajinskou armádu do války s Ruskem. Takže jako z každého můžou dělat blbce, ale jenom do určité doby. A proč by měli Rusové se nechat zase ohlupovat, když postupují? To je jako z vojenského hlediska naprostý nesmysl, z politického taky. Nehledě na to, že jezdit někam na mírovou konferenci, kde jsou sami váleční štváči, no to nemá hlavu a patu. Je také možné, že vypukne i ten blízkovýchodní konflikt teď v blízké době, nebo myslíš, že ne? Já myslím, že tam nic nevypukne, tam jsou takové přeci jenom standardní. To napětí mezi Iránem a Izraelem. No. Tam nemá nikdo zájem na té válce. Smrt tam prezidenta. Ne, a jaká, no tak někteří prezidenti odspadnou i s vrtulníkem, že jo, to se občas stane. Já, když znám arabský přístup technice, tak mě to ani neudivuje. No, tak těch pokusů o různé výměny, atentáty a tak bylo. Ale co se změní? Za poslední 20. Co se změní, pro Boha? Začalo to s Ficem. Co se změní, když se zabije iránský prezident ve vrtulníku? Nastoupí někdo jiný. To se nic nezmění. Tam vlastně nikdo nemá zájem na reálné válce. Ani Izrael, ani Irán, a v zásadě ani ti Američani. Když to řekneme na rovinu. Tam největší zájem na tom, aby to tam hořelo a střílelo, mají vlastně šéfové Hizballahu a Hamásu, kteří většinou ani nežijí na palestinských územích, ale za to žijí z toho, že je tam válka, mastí si kapsy na různé zahraniční pomoci a kdyby ta válčení a ty teroristické útoky raketami ze strany takzvaných Palestinců přestali, no tak mají po kšeftu. To je pro ně hrůzná představa, že by ti lidé řekli, a už toho válčení máme dost, a proč by jsme se teda s těmi Izraelci prali, Izraelci nakonec budou taky rádi, proč by se oni prali, když nakonec ty peníze by se směřovaly k tomu, aby se měli lépe ti lidé na těch palestinských územích.
To je celé ideologické svinstvo, z kterého žijou šéfové těch afroislámských Palestinců, kteří jsou mohutně podporovaní především německými revanšisty. A obyvatele Izraele toho mají také plné zuby. Jasně, já jsem tam byl a tam mezi lidma žádný velký zájem na válce není v Izraeli. Tam jsou nějací takový rvavější typové, jako současný premiér Netanyahu, že? Ale myslím, že jako ten tlak je tam značný na to, aby se neválčilo, aby tam došlo k nějakým smysluplným dohodám. Konec konců nikdo ani zvědavý na to, aby mu padaly rakety na hlavu. Jo, protože i ty úspěšné protiraketové systémy sem tam selžou a může tam docházet k jiným druhům atentátů a útoků. Ti lidé jsou unavení, otrávení, nemají na tom zájem a v zásadě si myslím, že na tom nemá zájem ani část těch afroislámských Palestinců, že i tam se najde dost slušných a rozumných lidí, kteří by raději v klidu žili a kdyby se ty peníze, co se nadspou do těch válečných operací, dali jim, aby mohli lépe žít, tak by to možná bylo úplně nejlepší. No, vraťme se tedy nazpátek k těm volbám, protože to pozitivum v případě Spolu by mohlo být, že je dobře známé, že víme, že to je de facto takové jako otevřené zlo, jasně nepřátelské vůči občanům České republiky a tudíž to není žádná kamufláž, že oni vlastně nám ukazují, co chtějí udělat, jak to chtějí udělat a to, že oblbují některé lidi těmi hezkými frázemi, no tak to už ale spousta lidí prokoukla. Ne, škodí veřejně arrogantně, jak jsem říkal, Fiala přistupuje k občanům jako správný sudeťák s holí v ruce. A když teda nebude po mém, tak vás tím klackem přetáhnu. Zatímco druhá strana, to jsou v podstatě podvodníci, kteří z velké části lžou a přitom chtějí dělat úplně to samé. Celý pořad najdete na www.paralelně.cz a na všech kanálech Paralelně.